To byla Anna K. Večírek za koncem. No my tady žádný večírky zatím s Filipem Nebřenským nemáme, ale pěkně si tady povídáme a právě teď pokračujeme. Já si chci zeptat, Filipe, jak to máte s bombardákem a živými koncerty? Snažíme se hrát co nejvíc. Nejvíc to vychází na různých městských slavnostech anebo ve školkách a školách, když se nás někde objednají. Občas uděláme větší koncert jenom v naší režii nebo v režii Indies, kteří nás produkují, což zrovna teď bude, myslím, 23. listopadu v Brně na Flédě. Mm-hmm. Vy jste zmiňoval, že do konce roku máte v plánu asi jenom dva, takže jedním z nich je ta Fléda, ano. A ten druhý? Pak hrajeme ve Vamberku na nějakých městských slavnostech. Jasně. A možná ještě bude něco v zimě na trzích. Prostě když nás pozvou, tak přijedem. Kdybyste si náhodou chtěli pozvat kapelu Bombardák, nebo je kontaktovat, nebo se podívat, co se týče těch koncertů, kde, kdy, jak, co a další info si zjistit, tak se můžete podívat třeba na jejich webové stránky, které jsou? Najdete nás na www.indies.eu. Tam je oddíl věnovaný nám, jsou tam kontakty na produkci. Jestli vás můžu poprosit, Indies, píše se to tak, jak to slyším? Nebo? Je to Indies. Indies s měkkými i? Ano, Indies, tak. Ano, s měkkými Indies, přesně tak. A nebo si zkrátka najděte Google, do toho si napište kapela Bombardák nebo příběhy kluka Bombardáka a najdete tam webovky a tam si najdete všechno, co budete potřebovat. Před náma je další song od právě téhletý kapely. Je to song s názvem Hadi a znovu dám slovo Filipovi, aby nám ten song trošku představil. Píseň Hadi je taková, jak bych to řekl, multikulturní záležitost a je o hadech. No zní to báječně, až na to, že já teda hady nerada, já se jich bojím. Tam se ve slokách se dozvíte, co všechno se z hady nemá dělat. No, je to čím dál tím zajímavější, já si myslím, že si to pustíme.